Tady pohoda, jdem pryč. Jdem pryč, cajku. Where can I take you? Ne! Já jsem se překlík, ty p***o! Pane bože, tak mi ten prstil z Dčka na Fko, tak se posrkám Dž, ty debile! Vrať se! Stůj! Bye. Oh, wow. Prostě jste mě zajebali zase. Dobrá práce. Taky přidat kolo smrti Seldeningu do GTA. Jo, to je skvělý nápad, ty vole. Přidat věc, kde se dobrovolně dám do prdele, do segmentu, kde mě naschvál dá do prdele můj vlastní chat. Ty jsi normální genius. Bude mrdání do prdele. Brdání do prdele na druhou. Ne, neutíkej! Já chci taxi! Ty čtáko! Dobrý pokus. Jako zkusili jste to, no, zkusili jste to. Můžete mi odjebat kola na rando. Stejně bezpečně dojedu zpátky na místo. Nemůžete s tím nic udělat. A taky... Taky byste s tím nic neměli dělat, já si to zasloužím do prdele. Pár metrů už na to auto vidím, prostě get away. Ne, ne! Jste v práci. Děkuju, čete. Destroy the garbage truck, že? Okay, no. A few moments later. Za dálky už je to nepodejbe. Nice, let's go! Hej, počkej, to je auto z Breaking Bad, tato... Ne! Ne! Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog. You good? Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes. GG. Je dobrý, určitě se to loadne sám rovnou. Jako vážně! Mrdí k***y! Celý se dohodí do p***y! Není vůbec nic, jsem tak petovaný k***a! Do prdele! Ty p***o! Však jsem nic neřekl! Co mě f***uješ, ty zmrde? Hajzle! Myslím, že když je zelený volec z Grove Street, tak si může dělat, co chce. To je problém, který nevyřeším jen tak, no. Ale že bych se dal víc nahlas, ale pak lidi...
než jsem to přečetl, ty vole, co mám dělat, kurva. Co? Ale tam nebylo, si Šimon řekl, vole. Můžete mi, kurva, přestat házet tu nízkou gravitaci. On zatočí! Prosím, čete, nechte mě, už to dohrám. Nechápu, jak lidi byli schopni hrát to GTAčko, ty vole. To se nedá tohle, ty vole. No hurá. Dík, čete, dík. Ne, já se letím, kurva. Kde jsou, já je nevidím. Aha, já ještě dohnal, lol. Prosím, čete, ty vole, tohle je tak dobrý rán. Tohle je tak dobrý rán. Prosím. Kontrolu! To je fake, že jo? To je fake. Kupa! Přijde vám to vtipný, ty vole! Zvuky je přestanou, haj, piču. Já už vůbec nerám, já prostě, já... Ty jste takový práci, fakt, ty vole. Já už fakt nevím, do p***i. Ale tam furt spamujete to samý dokola, ty vole, jenom abyste to posrali. Jednou mě nechte projet za tenhle segment, jednou. Dík, no, dík. Děkuju, moc si to vážím. How you doing, T? We gotta hang in there. Je tak, když je nikdo nepojebává. Hey Frank. Nemáte šanci. What did I tell you, bro? These cars. This is an opportunity. If you say so. Že 2,5 míle mám jet takhle, jo. Look him up. He's the real deal. Mě doženou. He's the real deal. I've seen his house. He can make things happen. Dva vyprcaná kamera! Ježišmarja, prosím, už to ukončete, tu delete kameru, prosím. Díky bohu. Any ground surveillance we run, all we've got to go on is if the car's in a lockup in Howard. So we just go house to house. Bye-bye, gentlemen, and stay spiritual. Oh, and Michael, I'll be in touch about your friend, Solomon. Máme půlnoc, takže jsem tomu dal přes 2 hodiny. Myslím si, že tohle je přesně ten moment, kdybych měl skončit, takže já vám děkuju, dali jsme 2 mise. Au, kdybych hrál normálně, tak bych za tu dobu jich dal tak 8, ale nevadí, hlavně jste se bavili, že?